nakonec z toho tady pro něj byl hat-trick. Trenér Giampiero Gasperini musel být nesmírně spokojený s tím, co španělský fotbalista předvedl. Podívejte se, z jakého úhlu dokázal propálit Nicolu Lealiho. Janov tedy nakonec nad Frosinone zvítězil 4-0 a stejně jako na podzim padly 4 góly. Jdeme na poslední utkání a tím samozřejmě nemůže být nic jiného než 146. římské derby v rámci Série A. Stadio Olimpico bohužel v současné době nepraská ve švech s ohledem na počet fanoušků, ale co se dá dělat? Přítomno bylo údajně asi 22 tisíc a těch 22 tisíc se snažilo vytvořit solidní atmosféru. Co se týče pozice v tabulce, tak Lazio bylo 8. s 42 body.